lidi, vítáme vás na kanále Vekutil.cz a dneska pro vás máme top 10 štědrovečerních pohádek od roku 2000. Tak jdeme na to! Jako první pohádku tu máme pohádku poměrně známou. Je z roku 2006 a jmenuje se Anděl Páně. Si řekneme v kostce, o čem je Anděl Páně. Jde o to, že Anděl Páně věří, že na světě se dá žít bez lidského hříchu. No a vzhledem k tomu, že provede pár patálí a k tomu ještě mu navíc napomůže čert Uriáš, tak ho vám Bůh pošle na zem, aby zjistil teda, jestli se takhle doopravdy dá žít. A dá mu podmínku, aby napravil aspoň jednoho hříšníka. Podívejte se na pohádku, jestli se mu to doopravdy povede. Do pekla, ne! Nechceš? Ne! Ne! Nechce ten špindíra. Jaký špindíra? Sláva, Hosana, Hosana. Na to pomůže jen Veselka. Každý skrotne pod chomoutem. Já jsem Máš Hrabě! Anděl Páně! Uriáši Mošnu, podáváš ruku peklu? Já vím. Já jsem věděl, že kradete, ale že tolik. Neovlivňovat svědky, Doroto! A výprask na pranýř. Pane Bože, co tu zase provádíte? A jako další tu máme pohádku, která vyšla na Štědrý večer do televize v roce 2017, ale natočená byla již v roce 2016. A jedná se o pokračování již zmíněné pohádky Anděl Páně 2. A tato pohádka je natočená v koprodukci se Slovenskem. V tomto díle se naše oblíbená dvojce, Anděl Petronel a čert Uriáš, vydají hledat jablko poznání, které schodili ze stromu. A mezi tím se jim stane spousta zajímavých příhod. Zdravás, Maria. Jak pak ses vyspal, Petronelku? Špatně. Jestli chceš všechno vědět, tak prosím. Jablko ze stromu poznání. Prej. Jestli tady to jablko nebude do rána, tak z vás udělám hvězdnou mlhovinu. Mlhovinu ne! Vypadám jak koza. Mikuláše nikdy nikdo neviděl. Ale kozu jo. Vy si všechny myslíte, že vám budou lítat pečený holuby do huby. To se mylíte! Mizero! Zas tyhle uplítačky! Kde teď to jablko budem hledat? Nech mě! A teď tě pošlu na pravdu boží. Kešpě. Andělská nebeská. Je po čertech hezká. Jak je krásná, ani netuší. A jako třetí pohádku tu máme pohádku, která byla vysílána v roce 2015 s názvem Korunní princ. Tak, v pohádce Korunní princ jde o to, že princ, korunní, má brachu Karla. No a Karel prostě za každou cenu chce být korunním princem. No a tak se rozhodne, v jedné takové místnosti jsou lektvary po mocem čaroději a je tam lektvar zapomnění. No a ten dá právě korunnímu princi. A jak to dopadne? Princ ho vypije, následně zapomene. A mezi tím se uděje spousta zajímavých věcí, které ovlivní celý chod událostí. Tak se podívejte na pohádku, abyste věděli, které události to byly. Lepší kopí protivníka, než mít bratra falešníka. Mě vždycky trápilo, že mi ten trůn závidíš. Úplně nejlepší by bylo ho někde klepnout. Elixír zapomnění. A nebo začarovat. Když život visí na vlásku, je lepší být se pro lásku. Jako další pohádku tu máme pohádku, která vyšla minulý rok, tedy v roce 2020. Pokud máte rádi zpestřit si Štědrý večer tím, že se podíváte na štědrovečerní pohádku, tak určitě víte, která to byla. Byla to pohádka s názvem O vánoční hvězdě. A tato pohádka byla natáčena v koprodukci s Německem a Slovenskem. O vánoční hvězdě. O vánoční hvězdě jde v této pohádce v podstatě o tom, že jedna hvězda, která je zamilovaná do hvězdného Sýria, se rozhodne teda, protože prostě jedné další hvězdě to vadí, tak ji schodí na zem. No a protože hvězdy dlouho na zemi nevydrží, tak musí najít zdroj své energie, než přijde Sýriu zachránit. No a mezi tím potká jednoho učitele ze školy, který díky své lásce k jedné princezně jí pomůže zachránit. Kdybych si tak alespoň jednou mohl popovídat s princeznou.
Nic víc si nepřeju, hvězdičko. Kdo je tam? Já. Kdo? Já jsem Denička, 32. hvězda, kterou můžeš spatřit na obloze posebnění a budoucí snoubenka nejjasnějšího Sýria. Právě před chvílí jsem své vyvolené oznámil, že se chystám požádat jí o ruku. To je překvapení. Měsíci. Vím, že když spadnu na zem, tak vyhasnu. Jenom nevím, za jak dlouho. Za jak dlouho, no. Za den, za dva. Už? To je strašné. I když mohla by tě zachránit čistá a nesobecká láska. Já zářím. Já zase zářím. Ty jsi hvězda. Za pár dní bude princezně 21 a na zámku se chystá velký ples. Na něj se sjedou princové ze všech koutů, ona si vybere ženicha a stane se královnou. Tak si vybere tebe. Co pak jsem princ? A jsme přesně v polovině. Jako další pohádku to máme pohádku, která se stala tak úspěšnou, že ji dávají vždycky před Vánocema v televizi. Je to pohádka z roku 2012 a jmenuje se 12 měsíčků. O čem jde v pohádce 12 měsíčků? V této pohádce jde o to, že Maruška musí splnit 3 úkoly, aby pomohla jí segře Květě, aby si mohla vzít bohatého ženicha. A ona se díky tomu potká s 12 měsíčky, neboli v podstatě s pány celého našeho roku ohledně přírody. No a díky tomu ona splní spoustu úkolů a nejenom, že teda celou dobu nemá v plánu se zamilovat a nakonec se zamiluje. Takže je to velice krásná romantická pohádka, takže se na ní určitě podívejte. Jako první bych si přál kytici opravdových fialek. Jestli všechny ty mé úkoly neplnila Maruška? Ta? Jako další pohádku tu máme pohádku z roku 2009 s názvem Peklo s princeznou. Tak v této pohádce jde o to, že už kdysi si byli zaslíbeni dva mladí lidé. Jenomže vzhledem tomu, že se nechtějí vzít a ani na to nemají prostě pomyšlení, tak oba dva utečou z rodin. No a díky tomu se nejen dostanou k peklu a do různých jejich komplikací, co způsobí rodiče, ale nakonec i k sobě najdou cestu. Spojeny svý příjmu, když Anetu poskytneš jako záruku. Svatbě Anety s Jeronýmem se asi nevyhneme. Zmiz. Budeš se ženit. No a Aneta se bude vdávat. No to ne. Ale ty si ho musíš vzít. Ale nic nemusím. Podepsali jsme s králem Leopoldem dohodu a ta se musí dodržet. Ty si prostě Jeronýma vezmeš a basta. Nikdy. A vezmi si ho sám, jestli chceš. Bude svatba? Svatba, jakou peklo ještě nezažilo. Nechtěla jsi Jeronýma? Tak si vezmeš Lucie. Já se chci zamilovat. Jako ty do kováře. Vymyslel jsem totiž lest. Jeroným si na Lucifera netroufne. Tak to teda ne. Jako další to máme pohádku, která byla ozdobou televizí štědrého večera v roce 2014 s názvem Princezna a písař. V této pohádce jde o to, že v podstatě pro jednu maminku nejdůležitější, aby její syn dobře vystudoval a tím, aby se stal královským písařem, i když se nakonec stane sám králem. No a vlastně celá pohádka jde o to, že jeden zlý loupežník se rozhodne díky falešným diamantům dostat princeznu za ženu, no a protože ona s tím nesouhlasí, tak uteče právě se zmiňovaným písařem. Nevrťte se, princezno. To jsem zvědavá, koho ty si jednou vybereš. Kde je Janev? Vidíte ho? Proč my máme dávat vzdělání zrovna tomuhle Dalebovi? Dal jsem slib jeho otci a ten splním. Co pak nechceš být komoří nebo písař? To by byla partie pro Amálku. Takového hrubiana já si nikdy nevezmu. Co máte v plánu teď? Co asi? Prchat. Jako další pohádku tu máme pohádku z roku 2003 s názvem O svatební krajce.
Tak tyto pohádce jde o to teda, že princezně umřou rodiče, ona se odstěhuje ke své babičce. A protože se jí lepí smůla na paty, tak se s babičkou pohádá a od ní uteče. Následně se přemístí do království krále Filipa, kterého čekají v dohledné době zásnuby. No a on dá podmínku, že se vezme tu ženu, která právě upaličkuje svatební hrajku. No a právě jediné z to povede této princezně, o které však nikdo neví, že je princezna. Seznám loňských hostí a jména princeze. Třeba si konečně najdete nevěstu. Moc tomu nevěřím. Jsi zlomyslná, líná a nic nebereš vážně. A to bys měla být jednou královna? Svatava zmizela. Není ve své posteli. Kdo jsi? Jsem osud tvé starší vnučky. Vážně? Tak víš, Reda. Pomůžu, kde můžu. To je moje víno. Výsosti vsaďte jí doklady. Máš klíč od hladomorny. Osud, ne osud. Můžu u vás svůj dluh odpracovat. Princezna, které se podaří utkat stejnou krajku, jaká je na obrázku, se stane královou nevěstou. Pořád nic? Jsem vlastně rád, že to tak je. Kde jsi našel? Byla přišpendlená na šatech. Ale buďte bez obav, výsosti, všechno už jsem zařídil. Ta dívenka se vzdala veškerých nároků na vaši osobu i na královský trůn. Jakube, ty jsi to zbabral. Jako další pohádku tu máme pohádku, která byla vysílaná v roce 24, ale natočená byla již v roce 23. Natočilo ji Česko v koprodukci s Německem a Slovenskem a její název je Čert ví proč. Že v této pohádce jde o to, že postupně má peklo plán, že bude okrádat určitá království. No a oni následně králové upíšou svoje duše, aby on, vlastně sám kníže pekel, si mohl dělat suchy v pekle. No a jeden prince rozhodne to teda celý ten proces změnit, mezi tím potká spoustu zajímavých příhod, spoustu zajímavých osob a také se zamiluje. Náš zachránce přijede na oslu. Anička, kozí nožička. Utečme odsud. Prodat. Váš podpis, prosím. Upsal ses mi na 10 let. Co když dostanu já tebe? A jako poslední tu máme pohádku z roku 2019 s názvem Princezna a půl království. V této pohádce jde o to, že je to volné pokračování na Honza Mán králem. Jde o to, že princezna teda nejspokojená s Honzou a Honza nakonec usoudí, že má od ní odejít. Jenomže ona se stejně do něj nakonec zamiluje. Ale předtím, než se celý tento děj stane, se musí dostat do nepříjemných spárů knížete Egona, do kterého je zamilovaná a věří, že on je ten pravý. A následně, protože zjistí, že není ten pravý, tak ji musí Honza zachránit. A díky tomu se dají dohromady. Tam, kde ostatní pohádky končí. Co je s drakem? Mrtvý. Ta naše začíná. Mládenče, bravo! Ten člověk bude jednou král. Já vůbec nechápu, jak byste mohl porazit draka. Stráže, co to má znamená? Odvést! Přiveďte pomoc! Za ním, chyťte ho! Musíme se dostat na zámek nenápadně. Budeme se chovat jako urození mužové. Neumím se chovat, dělám ostudu. Já vás to mohu naučit. Jo, kladivo. Doufáme, že se vám náš výběr štědrovečerních pohádek od roku 2020 líbil. A letos má být pohádka s názvem Jak si nevzít princeznu, tak schválně, bude se vejít do vaší top desítky nebo ne?
Pokud jste nějakou z těchto pohádek neviděli, tak doufám, že jsme vás teď inspirovali k tomu, abyste se na ní podívali a trošku si zpříjemnili vánoční čas. Přejeme vám hodně štěstí, zdraví a hodně úspěchů a pracovních příležitostí v novém roce 2022. V roce 2022 máme pro vás připravené spoustu nových zajímavých videí, na která se můžete na kanále Verkutilce zatěšit. Takže pokud nás ještě neodebíráte, tak nám určitě nezapomeňte dát odběr, like, zapnout si zvoneček, aby se vám nové video připomnělo. A co jiného mám říct, než máme vás tady hrudní kosti.